etických hodnot. Gotická móda se inspiruje temnými myšlenkami, pracuje s černou a červenou barvou a používá někdy dokonce i latex nebo obojky. Móda gotik je prezentovaná jako móda drsných žen a mužů, kteří si dělají, co chtějí. Tuto část připravila módní značka Fashion pro zpestření, abyste také mohli poznat i jiný a ostatní alternativní styly.